Dobrý den, dovolala jsem se paní ředitelce. Halo, prosím vás, můžu se zeptat? Je tam někdo. Prosím vás, budete ještě dál. Ani ředitelka. Ne, nejlepší. Dobrý den, dovolala jsem se paní ředitelce. Ano, je to pořád volejte ředitelce. Přeji dobrou chuť, pokud právě obědváte. Je teprve říjen, ale my už máme vánoční výzdobu, protože Neon TV je vždy o krok napřed. Dnes vaše telefonní dotazy bude zodpovídat má mobilní asistence Ondřej. Dobré odpoledne. Na známém telefonním čísle 499 42 42 42. Pokud píšete, tak pište na adresu, která se vám právě zobrazila na vašich televizních obrazovkách. A pokud již používáte e-mailové schránky, tak pište také na adresu, která se vám zobrazila právě teď. Dnes si jako první zodpovíme některé z vašich diváckých dotazů. Mám tady dotaz od paní Jarmely z Jaroměřic. Paní Jarmela se nás táže. Dobrý den, zdravím vás ve studiu. Děkujeme. Chtěla jsem se zeptat, proč jste zrušili seriál Hvězdná brána a jestli ho ještě budete vysílat. Paní Jarmelo, já pro vás mám špatnou zprávu, Hvězdnou bránu už vysílat nebudeme, ale za to tady pro vás máme hvězdnou reportáž. Přepínám. Je 8:45, nacházíme se na koleji Štefánikova a jak můžete vidět a slyšet, je tu podezřelý klid. Pojďme se na to celé podívat od začátku. Stojíme před kongresovým centrem, je 15. října a za chvíli za mnou začne slavné vítání prváků veselou hrou, která se jmenuje Stopovačka. Tady máte první úkol. Právě jste doběhli, co bylo nejtěžší? Překonat sama sebe. A třeba si před pařbou zajít na trošku kultury do divadla. Co teď s načatým večerem? Tak určitě chceme to dobře roztočit vo všech kluboch Zlíně. Je po 10. večer a právě začala nejtěžší zkouška zimního semestru, vítání prváků 2013, které bude probíhat v 6 klubech. Pojďme se na to celé podívat. Víte Red Bull a bavte se! Ready Krinkl! Nyní mám se stát, moc se jdeme stát, někdo v práci vře, ti se nesejte, přes den i přes noc, hodový Vánoc, toho litují, nebo se Ahoj, ty jsi dneska běžela ten závod? Dobrý večer, ráno, ano. A jak dopadl večer? Výborně, podle mých představ. Super. Mám co jíst, ne, no. Teď si musím něco dát. Doporučuji ty burgery v Arctic Food. A chceš grilované kousky nebo kuřecí řízečky? Třeba ty kuřecí řízečky. Jo. Skin para pap. Aby jí v duchu si Jak se dnes na vítání prváků cítíš? Je tady legrace a mám tady kamarády, kteří do mě nekopou. To je hezké. Oni rozdávají citrony z děsny, to хорошо. Citrony, rád citrony. Děkuju. Pro Neon TV, Ondra Beneš.
Vítejte zpět ve studiu. Nyní si přečteme velice zajímavý divácký dotaz. Poprosím svou mobilní asistenci. Tečka. To je velice zajímavý dotaz. Já bych řekla, že 2 kilometry na východ a trošku slané. Ale všechno vám to osvětlí naše následující reportáž. Přepínám. Je 16.10. a v rámci Světového dne výživy jsme se vydali do restaurace U13, kde probíhá akce Naše posvícení, pořádaná Člověkem v tísni. Pro studenty je připraveno menu z lokálních surovin. Máme tady studentku 3. ročníku marketingových komunikací, která přihlásila naši školu do tohoto projektu. A já bych se chtěla zeptat, kde jsi na tento projekt přišla? Našla jsem si to na stránkách rozvojovka.cz a přišlo mi, že prostě tenhle projekt má smysl, tak jsem oslovila pana Procházku s tím, jestli by to nechtěl zrealizovat a podpořit tak vlastně tu kampaň a zároveň menzu. A pan Procházka na to kýval, takže jsme tady teď a jíme jídlo lokální. A jaký je cíl projektu? Cílem projektu je zvýšit spotřebu lokálních surovin a celkově vlastně informovat veřejnost, konkrétně studenty v našem případě, o rozvojové problematice. Jak ti chutnalo jídlo připravené z lokálních surovin? Tak po druhé už bych to určitě nevolila, přišlo mi to takové mdlé. Ano, ochutnala jsem ho a jsem naprosto spokojená a ráda jsem přispěla na dobrou věc. Pro televizi Neon, Klára Konečná. Děkuji. A nyní přijdeme k e-mailové schránce. Růžový kožíšek 41 nám píše. Vážená televize, za celou dobu, co vás pečlivě sleduji, jsem nezaznamenal ani jednu reportáž týkající se kultury. Je to jen samá párty a obnažený studentky. Mohli byste prosím svůj přístup zásadně změnit? Vážený pane růžový kožíšku 41, dovoluji si s vámi zásadně nesouhlasit, protože minulý týden jsme odvysílali reportáž týkající se kultury. Ale speciálně pro vás ještě jednou zopakujeme. Přepínám. Je čtvrtek 17.10. a my se nacházíme před velkým kinem ve Zlíně. Za pár okamžiků začne promítání premiéry studentského filmu Skoro úplně vymyšlený film. Pojďme tedy spolu vyspovídat tvůrce tohoto snímku. Kde vznikla samostatná myšlenka, která vedla k natáčení tohoto filmu? Můj kamarád mě dal přečíst Skoro úplně vymyšlenou báseň, tak jsem si přečetla a byla fakt dobrá. Pak jsem si říkala, natočíme nějaký film, co třeba vzít tady tuhle báseň a udělat z ní film. Otiskneš to. Tobě vždycky. Se dočetlo, že jste měli v půlce natáčení menší finanční problémy. Co je na tom pravdy? Tak já si myslím, že finanční problémy se pojí s jakoukoliv realizací filmu. A možná to, co říkáte, tak je spojeno s crowdfundingovou kampaní, kterou jsme založili na serveru Kreativci sobě, kde jsme oslovili veřejnost a oni se vlastně svým příspěvkem mohli zapojit do výroby a vzniku toho filmu samotného. A jak dlouho trvalo natáčení? Natáčení samotné bylo 26 dní, ale bylo roztahané od srpna do dubna. Bylo to 4 etapy, většinou tak trvají týden, nebo třeba ta třetí byla krátká. Podle čeho jste vybírali herce, jestli se teda vůbec podle něčeho vybírali? Podle toho, že každý herec má zobrazovat nějakou postavu a ta postava se stává tím hercem a ten herec se stává tou postavou, takže jsou vzájemně propojení, takže když píšete ten scénář, tak to píšete částečně ty herce a potom ty herce vybíráte, protože jste nějak napsali ten scénář a prostě všechno souvisí se vším. Úplně na postavu nešené a co se nám nejvíc líbilo, asi herci, hudba, střih, kamera, všechno, bukovsky. Postava hlavního herce se mi líbila. Film naplnil moje očakávania. Najviac sa mi páčilo to, že sa nemusím tváriť, že sa mi páčil, pretože sa mi naozaj páčil. Velice se mi líbilo, že studenti Univerzity Tomáše Batěj dělají třeba i celovečeráky, což je výborný. A
bylo taky zajímavé, že převedli konečně něco od Charlesa Bukowského na filmový plátno. A jak jste se o filmu dozvěděli? Na internetu, pomocí plakátů ve škole a různě, samozřejmě. Dnešním dnem začíná naše putování po českých a slovenských kinech. Navštívíme zítra Trenčín, potom Vsetín a spoustu dalších měst. Ten program můžete sledovat na našem Facebooku nebo internetových stránkách. Vzal by si třeba příště i své rodiče nebo své příbuzné? Určitě áno. Myslím, že by sa im páčil, zvlášť moje mame, ktorá je zameraná na podobný štýl filmov. Pro Neon TV, Lukáš Tran. Právě jsme obdrželi telefonický dotaz, jestli bychom vám nemohli ukázat koláč sledovanosti z posledních tří reportáží. My vám tedy vyhovíme. Ondřej, přivez koláč. Děkuji. Jak můžete vidět, našemu koláči dominuje slaninová část. Ta ukazuje, jaká byla sledovanost vítání prváků. Ovšem, nezanedbatelnou součástí koláče je tato spodní část, kde v centrální části můžete vidět vejce a po celé části roztroušený pórek. Ta ukazuje, jaká byla sledovanost reportáže z menzy. A poslední část, kde je rozsypaná kukuřice a velmi hodně sýra, ta ukazuje, jaká byla sledovanost reportáže z kina. Děkuji. A toto je nyní k reportážím vše a přichází Borec na konec. Přepínám. Je pátek 18.10. a české uskupení Monkey Business si v rámci svého tour šestí postmoderní doby udělali zastávku v zlínském Golem Music Clubu. Dobrý večer, vážený pane Ruperte, jak se vám líbí ve Zlíně? Dobrý večer, prosím tebe, vykej mi hlavně. Tykej mi teda. Dobře. Takže předpokládám, že jsi už tady ve Zlíně byl, máš Zlín rád, nebo jsi naštvaný na ty baráky, které jsou tady všechny stejný? No já si myslím, já naopak ty baráky mám hrozně rád, mě se Zlín vždycky velice líbil. A mimo jiný, to musíme ocenit, protože Zlín je zrovna město, kde jsou a vždycky byly nejlepší kluby v celé republice. My jsme se vždycky do Zlína strašně rádi vraceli. V první řadě jsem do Golemu. Zajímavý, že tady máte hned dva kluby, které mají vzadu výřivku a doufám, že... Vážně, to mi ani jako studenti neví. No, tak vy tam dozadu nevidíte, ale doufám, že teda studenti ani studentky hlavně se neuzardí, když řeknu, že jsem párkrát v té výřivce byl a nebyl jsem tam sám. Jelikož jsme studentská televize, tak se chci zeptat, co ty a studium a jestli jsi byl flákáč nebo byl poctivý šprt? No takhle, v první řadě já musím říct, že já jsem vystudovaný učitel. Já mám střední pedagogickou školu, ale byl to velký paradox. Pamatuju si, když jsem v prváku byl na středním pediáku, tak v prváku na středním pediáku, to bych mohl psát vlastně písničky, český texty, tak jsem měl první praxi v družině v mý původní základce. A když se to dozvěděla v té době zástupkyně ředitelky, paní učitelka Gabrielová, kterou chci moc pozdravit, která mě v podstatě celý druhý stupeň učila, tak se úplně zděsila, říkala, pro boha Rupert je tady jako učitel, no to je prostě úplně neuvěřitelný, neskutečný, jo. Ale je pravda, že jsem tomu studiu úplně moc jakoby nedal a nebyl jsem jedničkář nikdy moc, ale třeba zajímavé je to, že i když jsem v ní moc neexceloval, měl jsem vždycky rád třeba matematiku, měl jsem rád hodně zeměpis, tělák jsem měl takrát jako vždycky, protože to byla taková oddechovka od všeho, že na tělák jsem v podstatě vždycky tak jako to a neměl jsem moc rád dílny. Kdo měl rád dílny, že jo? No pozor, dílny měli rádi všichni, že jo, protože tak jako to je zase taková jako zašívárna, ulejvárnička, že jo. V rámci školy, no. No v rámci školy, ale já si pamatuju, že jsme na základce měli potom ještě, že jsme měli vždycky jeden týden dílny, jeden týden jsme měli zemědělské práce. A to bylo nejvíc, že to už jsme se cicmali s holkama tyjo, v sadu pod nějakýma třešněma, který jsme měli prostě hrabat nějaký listí, jo. Nepotřebovali jsme k tomu ani výřivku. Zmínila se o tím, že bys mohl psát český texty. Zpíváte převážně v angličtině se skupinou Monkey Business. Byla by nějaká snaha zpívat nějaký texty v češtině? Ona snaha byla, ale bohužel z nás neleze víc, než to, co jsem právě předvedl. Takže, fakt jsme se snažili, speciálně na poslední desce, která nám vyšla teďka na jaře, tak jsme, ta deska vyšla v podstatě rok a půl, skoro o dva roky později, než by mohla vyjít, hlavně díky tomu, že jsme se skutečně rok a půl
velice, velice tvrdě snažili o český texty, ale ne, nevyšel ani jeden. Prostě nám nebylo přáno, my bychom všichni strašně rádi, já bych byl vlastně radši, kdyby jsme byli jakoby sdělnější pro lidi, ale prostě nedá se nic dělat. Nevadí, nevadí, vaše muzika je parádní, já jsem velký fanoušek, co vás dál čeká na turné Štěstí postmoderní doby? No tak zítra nás čeká Prostějov třeba, tak doufám, že tam dostanu. Já jsem z Prostějova, tak. No, tak doufám, že tam dostanu nějaký oblek pěknej. Navážu hned na tebe, chtěl jsem se zeptat, kam chodíš na ty kostýmy, co máte na koncerty? No, na to nechodím jenom já. My, celá kapela. No, jsme celá kapela, my jsme se na sebe těma kostýmama teda dost ušili bič, protože prostě máme takový jakoby mezníky, který pravda jsou tak jako po pražácku, že vždycky máme jarní koncert v Praze a vánoční koncert v Praze a vždycky na ten koncert potřebujeme jako něco jako zase novýho obměnit. A musím říct, že už to začíná být strašně otravný furt vymýšlet nějaký nový věci, v čem budeme vystupovat. Je to fakt ušitej bič, ale zaplať pánbu si myslím, že vždycky nás napadlo zatím jako něco zajímavého, legračního, takže dneska uvidíte zase. Co bys kázal divákům naší studentské televize? No, já doufám, že to nebude znít příliš vulgárně, ale já bych poprosil všechny studenty, byť nesledují pornografii. A řeknu vám hned dva důvody. Za prvé, když sledujete pornografii před 15. rokem života, tak si strašně ochudíte o úžasné zážitky. Objevování celé té sexuální stránky toho života, která je velice krásná, je bohatá, je košatá a vy se vlastně úplně zničíte tu fantazii, kterou v sobě člověk má, když poprvé prostě šahá na dívčí ňadro. A není to, musím tě dát za pravdu. A není to omylem při vybice, ani to není maminka, prostě to je zážitek, já do dneška si to pamatuju, když mi bylo nějakých 13 a dostalo se mi té cti, že jsem slečnu, která se, do dneška si pamatuju, ta holka se jmenovala Fialová, nevím jestli Markéta nebo Lucie nebo Martina, ale byla to slečna Fialová a bylo to ve svatém Petru na Ozdravovně. A byli jsme tam na čapání inflagranty, bylo to velice, ale musím říct, že teda jako ten vlastně ten prožitek byl podobný orgazmu. A pro ty starší, tak na 17, na 18, taky nesledujte moc pornografii, na to budete mít dost času po 30, praktikujte. Co nejvíc praktikujte, je to báječný. Dobře, tak děkuji. Takže pro Neon TV, Honza Daněk a Matěj Rupert. To je pro dnešek vše. Děkujeme vám za vaši přízeň a nezapomeňte, že Neon TV je vždy o krok napřed. Veselé Vánoce. Хыдрж!